Tady čau lidi, já jsem Jakek a vítám vás u dalšího dílu. A jsem to znašťovaný kvůli tomu, že prostě jsem natáčel a vypnul jsem mi to. Takže se nedivte, že třeba jedna a půl minuty už to potřebujeme, pak nám se vedlo hodně dobře. Mám 128 zabití. To den a pustím si se dohy. Omlouvám se, že to takhle dopadlo prostě. Vysvětlajzer. Omlouvám se. Ale no, to byla nějaký. Nemá nás na high pitch, pěkně. Tak musím se stihnout tu vlajku. No a teď tak ní ovšem. Že tak, no, nechce. No, zvyhnem tu vlajku. Paní. Taky paní. Chvilku se omlouvám. Já už jdu. Omlouvám se za menší střih, dámy a pánové. Musíme se rychle do hry. Tak. A mám si zpátky svůj vlajku. A mám dva střeži. Jo, a proč mě neutočí? Já se nevím. Aha. Tu minutu, super. Kačka. Omlouvám se, ale moje Sega tady mluví, nevím proč. 5, 4, 3, 2, 1. Vítězství po dlouhé době. Yes. Kolik jsem měl kilů? 135, 151 úmrtí. Ty jáso. Další místo jsem s tím. Capture the flag. 10 vlajek. Samý ultimátní červy. OK, tak to beru. Toto je pěkná mapička. Co si budem? Musím si říct, že máme tu vlajku. Jo, tady. To je surprise, motherfucker. To je hajzlo. Ach jo. Dobře, už máme vlajku tady. Tak, co tady? Banánky, nechci. Papá. Umřel, sáha. Děj. Super.
Tak a vyladíme na vzduchu. By mě zajímalo, kde mají tu ten riad. Že by tady dole. Ne. A kde teda by mě ho měli? Aha, tady. Zamek v oblacích, jo. Ují. Ha. A jste najetý za ní. Někde já teď mám jaksi. A zpátky. My jsou blbý, on to nikdo nehlídá. Možná taky jo. Jsem mohl takovou těžší cestou. A je, molotov. Jsem pod vodu. Že on se tady mě zatopuje, jo. A sakra. Tak. Mám jenom vaši vajku, si děláte ze mě srandu, ne? Neumíte ubrání ani pitomou vlajku. No nic. Hop. Ne! Tak a stala vista, baby. Tak, já můžu se tam už dostat. Já tam to nikdy nedostanu. Budu tomu se vzít horem. Ach jo. Takže co tady máme? Pistolku klasickou, nechci, fakt ne. Takovéhle šitky z Kauflandu, fakt nechci. Nechci jenom ty speciální. Jasně, takový specialitky. Ne, nebo pálí. Takhle. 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 Takhle, jo. Tak a vrátíme se zpátky k našemu hradu. Aby jsme odezdali tu vlajku. Tak a zpátky. Musí to odsejpat. Takže hop, musíme. Vypadá dobře. Tak ano, umřeli jsme. Takže respawn za 4, 3, 2, 1. Jo, super. Jdeme. Nebo taky ne. Ach jo. Pojď pojďte. Tak. Omlouvám se, že jste se slyšeli. Moje segra opět. Já se to nemůžu. Já si dělat, co chce. Chci jenom trochu zapnout zvuk, tak ho takhle stlumím. Ty asi děláš, až si pořídím svoje vlastní studio, jestli k tomu někdy dojde. Ach jo. Tak já. Tak, můžu jít znovu. Počkej, kolik má. My máme víc než... Jo, tak to je super. Tady zpátky, takže zpátky ke krádení. Tak jo, ahoj. Jo, to vypadá už nadějně, super. A stala vista, baby. Tak. Běžíme dál.
Takže asi tak. Op. Ne. Ne. Co tady? Uzina, jo. Přemýšlím, ale to není moc dobrá jako na aim. Tak jo, spadne dolů. Kdyby tady nebyly mraky. Hop. Asi jdeme pod vodou. Tam k ním. To je dobrý nápad, nemyslíte? Prostě jít pod, pod vody. Protože jsou ty šipky. Teď jako ukazujou, kde ten hráč je. To mě asi nejvíc a tělen tím řeštve. Tak je to jako v pohodě hra. Sakra. Tak jo, spawneme se za... Jo, už jsme se spawli. A jdeme hrát. Já se ponaučil, že se z vodou to není dobrý nápad. Tak, co tady je? Odražující se raketky, to nechci. Oh, molotov. Myslíte, že molotov tady bude fungovat? Jo, bude fungovat. Tam sice nefungovalo, ale tady bude fungovat. 7-6. To je to, máme 7 z 5, 7 a 5. Jo, to je super, to je v pohodě. Tady je mi okrem nějaká, nějaký lutík. O, rotačák. Taky to asi plamenové nefunguje. Zde budu muset vytělit všechno. Co to taklo právě, a co to taká? Nechápu. Doručili, jo. Teďka já také jí zase odporučím, jo. Tak ty chvíně, jsem. Na uško mě zabil, ne. Chol mě zabil. Hodnej. Tak je. Ona má bomba. Tak už jí má 8 zase. O, to je tak fakt. Jaká je spawn? A nejde to mi rychlejší, ze zdola nebo ze zhora. To já sedíš mi tady takhle tom. Já vím, takže je to 8-8. Fakt pěkný. No a mi se nelíbí, jak to tady takhle stojí. Super. Tak a můžeme jít zpátky. Hop. Počkejte chvilku, omluvte mě. Hele lidi, já bych tady... Ne, víte co, máme se ještě jednu denní výzvu, protože mi se tam to vyplo a tam to mi neuložilo. Takže máme čtvrtek, 3 minuty, ne, to ne. Pátek, dobývání, o to bychom mohli zkusit. Hraj a jde se dobývat vlajky. Tady mám se odstřelovací pušku a to je něco. Nebo sniperku. A dosa hledat vlajky, no. Přijme si tři vlajky, au, oh, do píči. Tak tohle to bude hodně drsný. A jako dvím říkám drsný, tak drsný. Takže, tady projdeme. Já. Tady u nás žádný mobil, ne? Super. Tak a jde se zpátky bojovat. Jdu také mířit, aby... Ne! Já. Má se to ale povedlo. Tak já. Tak potom zpátky.
A budu zatočit na to jejich tu. Protože vidím, že bráně jenom jedu jednu vlajku. Takže zkusím zautočit na tu jejich hlavní. Takže zkusíme zautočit na tu hlavní. Na to nám to povede, na to tam nikdo nebude střežitě hlídat. Jako nějaký sekuriťák. To by to mělo být někde, ne? Ne? Aha, tady. Víš svině. Super, ale máme vlajku. Yes, vítězství. Wow. OK. Super. Takže pokud se vám video líbilo, můžete zanechat like. Pokud chcete odběr, můžete taky dát to, odběr. Nezapomeň to sdílet. A u dalších podělaných videí z Analyst nazdar.